Anko. No a byl u toho právě Ludvík ve svém brankovišti, který dnes hájí branku Black Dogs také v dnešním utkání. Je možnost pro hosty a Ludvík teď vyjíždí ze svého brankoviště, hodně riskantní počin, do kterého se pustil a možnost Rudolfa a skvělý defenzivní zákrok teď domácího obránce Matouše Hajla, který... Matouš má se pust, Krcho, a tady je úplně zapomenutý jeden z domácích hráčů, je to Janoch a tahle tvrdá rána teď vypálila masku brankáře Nováka. Tohle nebyl obrázek, který bychom asi chtěli vidět, hodně nebezpečný moment a v dnešním utkání. A tak vidíme, jestli se Black Dogs podaří střelit pátou přesovkou branku a nakonec je to přesný zásah Matouše Masopusta, který dostal přihrávku zpoza branky do předbrankového prostoru a Matouš Masopust svou čtvrtou brankou v letošní sezóně přidává, respektive otevírá střelecký účet tohoto utkání. Čas 50:00 a dobrá práce Vojtěcha Krcha, který vybojoval za brankou puk. Matouš Masopust to pak zkusil na bližší tyč a našel tam skulinku mezi tyč na domácím ledě. Budou teď ale muset ustát tohle oslabení a teď tam nebezpečně dorážel jeden z hostujících hráčů. Vypadalo to, že Ludvík ještě nemá ten kotouč ve své moci. Dušek. A ještě možnost za zakončení Glita, ten kotouč je tam volný. A teď by se mělo vylučovat znovu. Je z toho docela velká mela. A tohle bude vyloučení pro hostujícího hráče. Žibner, která se bude snažit zvrátit osu tohoto utkání. Dušek, jeho nahození a to nakonec propadlo. Brankáři Chris, brankáři Dominiku Ludvíkovi za jeho záda. Nikterak prudká rána, která vypadla Ludvíkovi z náručí a 48 vteřin před koncem třetí třetiny je srovnáno na 1-1, čas 59:12 a tohle nahození Duška nakonec znamená, že stane. A tak po 60 minutách tohle utkání 6. kola univerzitní ligy mezi domácími Black Dogs a hostujícími UK Praha vítěze nepozná. Jindra. No a tohle je možnost na rozhodnutí. Dušek teď byl sám před brankou a měl dost času na to zakončení. Dušek. A ještě předával na Jindru. Dlabola ještě může vypálit, ale to už se stihne, protože je po časovém limitu a to znamená jediné. Budeme svědky samostatných nájezdů. Krátka za Ludvíkem už jsou zavřená, tak se Jindra rozjíždí, aby začal první sérii. A David Jindra teď zkušeně vymíchal Dominika Ludvíka, kterého si přitáhl na levou tyčku a nakonec zakončil na tu pravou. Skvělá práce zápěstím a ramenem od Davida Jindry a Karlovka tedy střílí první branku tohoto nájezdového rozstřelu. Za domácí Tomáš Bochoska uzavře první sérii. Ale zvolil takovou jednoduchou střelu mezi betony a tak po první sérii tedy vede Karlova univerzita 1-0. Do brankoviště se zase vrací Ludvík. A Filip Čmejla teď zkoušel Forsbergovou kličku, jenže Ludvík byl proti, nechal svůj beton položený na ledové ploše a ten tak nepřišel brankovou čáru, takže ve druhé sérii tedy hosté neúspěšní. Za domácí uzavře druhou sérii Jan Janoch. A Janoch teď zkušeně pohybem a naznačením rameny poslal k zemi Kristiana Nováka a zakončením do prázdné branky srovnává skóre na 1-1 po dvou sériích. Za hosty Sochor a tyčka. Za domácí Matouš Masopust
a jeho rána, která končí za zádek Kristiana Nováka, zkusil to střelou na vzdálenější tyč na vyrážečku Nováka a uspěl. A tak po třech sériích vedou. Domácí rovnat za hosty se bude snažit Martínek. Rozjel se hodně rychle, zkusil kyselovku, vzal si puk mezi brusle, jenže prostor mezi betonem Ludvíka nenašel. A tak hosté nenačínají příliš úspěšně čtvrtou sérii. No a teď může rozhodnout domácí obránce David Svoboda, který se rozjíždí proti Kristianu Novákovi. Svoboda ale mezeru mezi betony Nováka nenašel. A tak může ještě dát určitou naději hostům v tomhle samostatném rozstřelu David Rudolf, který teď musí proměnit, pokud ještě chtějí hosté udržet naději na prodloužení této nájezdové loterie. Rudolf ale Ludvíka nepřekonal a tak domácí Black Dogs získávají bonusový druhý bod v tomto samostatném rozstřelu. Vítěznou branku nakonec zapisuje Matouš Masopust. A my si tady můžeme pustit nejprve tu přesnou ránu Matouše Masopusta na vyrážičku.